Takže zdravím všechny vsetínské fanoušky. Zaprvé by jsem jim strašně chtěl poděkovat za to, že jeli na první zápas do Poruby. To nám strašně moc pomohlo. A samozřejmě jim patří druhý dík za to, že nás podporovali tady na Lapači. Bohužel my jsme se jim neovděčili takovým výkonem, že jsme to neuhráli na 1-1. Ale já slibuju za kluky, že ta odhodlanost z nás je a doufám, že přijedou do Poruby v co největším počtu a spolu to tam dáme tu sérii na 1-2 a tu sérii vrátíme zpátek na Lapač. Takže přijďte všichni fandit a my pro to na ledě uděláme všechno.